Exkluzivně nabízíme k prodeji rodinný dům o dispozici 4+1 v klidné části obce Klilom. Patrový kompletně podsklepený dům z roku 1978 se nachází na krásně udržovaném pozemku plném zeleně, vzrostlých stromů a příjemných míst k odpočinku. Interiér působí světlým a vzdušným dojmem. V přízemí najdete vstupní chodbu, samostatný pokoj, koupelnu, oddělené WC, kuchyni s jídelnou a útulný obývací pokoj. V patře se nachází další 2 pokoje a půdní prostory s možností využití dle vlastních představ. Velkým benefitem domu je také kompletní podsklepení včetně garáže, které nabízí dostatek prostoru pro dílnu, fitness, pracovnu nebo relaxační zázemí. Celý dům nabízí možnost vytvořit si bydlení přesně podle vlastních představ. Lokalita nabízí klidné rodinné bydlení s dobrou dostupností do Prahy, Mělníka i Neratovic a kompletní občanskou vybaveností v obci. Zahrada nabízí příjemné soukromí, spoustu zeleně i prostor pro odpočinek. Nechybí venkovní posezení, nadzemní bazén ani praktický zahradní domek. Pokud hledáte dům s atmosférou, krásnou zahradou a velkým potenciálem, pak právě tato nemovitost může být tou pravou. Neváhejte nás kontaktovat!